Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. A co to budeme počítat? A3 plus B1, co to je? Aha, teď já to mám najít v té tabulce A3, takže my si vezmeme pastelku červenou. Takže A3 číslo najdu v řádku A. A musí se to křížit se sloupečkem 3. A je to číslo 21. Výborně. Změním si pastelku, abych v tom měl pořádek, a najdu si B1. Takže řádek B, sloupeček 1, a kříží se mi to tady. 7. 21 plus 7, tak to si vypočítáte. Spíš budeme procvičovat to vyhledávání. C1 řádek C sloupeček 1 a kříží se to tady 36 minus kolik minus A2 takže řádek A sloupeček 2 minus 3 už to začínáte už tomu začínáte rozumět B2 takže ještě něco ukážeme B 2, takhle, takhle, 12. 12 plus C3, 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 tady, čili čtyřka, tak a to poslední zkusím. A1 najděte a řekněte už to víte, A1, 18, minus C3. To jsme už jednou hledali, minus 4. Tak, fajn. Vyhledávání v té tabulce jsme si vyzkoušeli podle těch souřadnic, no a příklady dokážete lehce vypočítat sami. Tak se do toho dejte.